Takže jdete k paní doktorce ještě, jo? No, jak jsem se dovolený, tak tam jdeme. Drinkový. No, Bobčánku, ahoj. Ahoj, kopačko. No. Ono to je něco novýho, viď? Ono to je něco novýho. Jak otvírá pusu, hle na to. Už spí, viď? A to jsme jistý tašku. No, tak pojď první nainstalovat spíš, protože to bude taky další ještě problém, instalace sedačky. Zlato. Tak, dává se, opačně. Zase spí, viď? Můžu na brandy, teď na tom světě. Nic nám bude na tom světě. Řádou prdel. No tak já musím taky požádat, asi volám z toho už. Hele, tam tohleto. Mezi nohama by měla mít. Dobrý nechý. Ne, opatrně. Tak ji hele vyndáváme za 3 minuty, protože to je na severní terase. Tady hnedka ta doktorka. Dobrý, jdeme. Pojď, já jdu dozadu se sednou. Takže jo. Tak dobrý.